Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz. Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a v tomto videu se podíváme, nebo tohleto video berte jako opět takový zpravodaj uh, z budoucnosti této hry. Uh, protože opět díky uh, naprosto perfektně aktualizovaný uh, novinkový sekci u mě na Discordu, uh, když tak odkaz na náš komunitní Discord, na který aktu aktuálně už už přes 14 lidí, takže vám děkuji za takovou účast. A v růmce novinky se tady i vy, vy můžete dočíst. Pravidelně se tady updateujou všechny uh, novinky, které prostě mají přijít do hry. v tomto videu se podíváme na nové tanky, které se mají objevit, pravděpodobně teda některý z nich samozřejmě v bednách, protože VG se prostě rozhodlo, že každý nový tank v podstatě, pokud to není battle nebo nějaká eventovka, tak s minutím jebnou do beden, protože proč ne? Ale budeme tady mít celkově nějaký nový tanky, battle pass tanky a taky si povíme, Uh, něco o MS1, případně jak ji získat, uh, taky něco o plátí. No, prostě tady v tom videu máme docela hodně co uh, probrat, takže to nebudu natahovat a jdeme rovnou na to. Nové tónky. Uh, jak tady máme krásně napsáno? Máme tady několik nových tionků a první z nich je M48A2 Roimpanzer, Panzer, uh, německý osmičkový prémiový metko, který uh, na PC vodku, je. Jako velice špatný, Ibran jako velmi špatný, protože máte špatné dělo. Nemáte moc DPM-ko, jste velmi pomalí. Naopak máte docela slušný pancíř, jak na věži, tak regulárně máte ze předu radlici, takže vindikátor bude mít konečně nějakýho, <laughs> nějakýho counterparta. Tenhle ten stroj bych přirovnal něco jako třeba t 90 Prostě to osmičkový metko, to je 92 něco, to je 90, prostě je tamto úplně zbytečný, anebo, anebo 59 petn, spíš asi tomu 59 petnovy, protože ta věž vidíte tak je taková petnovská 59 petn a má velmi podobnou věž v podstatě, akorát ten podvozek je tady klasický petnovský. Uh, asi se to dá brát teoreticky tak, že to je desítkový petn hozený na osmičku a hodně ponerfovaný s 90 mm dělem, uh, který má docela pěknou, uh, pěknou pene na hítek 269 stupňů deprese. A ten pancíř taky vypadá docela slušně 234 na věži. Uh, s tím se určitě dá hrát, uh, s tím, že máte 9 stupňů deprese. A na podvozku 105 mm s tím, že ta radlice se počítá jako Spaced Armor. Takže tenhle ten tank uh, by mohlo být takový pomalejší heavy metko, uh, metko spíš pomalejší metko, ale se slušným pancířem, takovým průměrným dělem, takže tenhle ten tank asi nebude něco úplně, co byste museli mít, ale pro sběratele a uh, samozřejmě jako zajímavý plus s PBR modelem samozřejmě vypadá fakt pěkně ten tank. Další tady máme uh, Krupp 4 Waffenträger. Opět stroj, který se nachází na PC vodku, je to sedmičkový německý uh, Tank Destroyer. A uh, tady v Blitzu bude unikátní tím, že bude mít zásobníky na dvě rány. Uh, má 90mm dělo s alfou 220 nebo 80, ne to bude 88, to bude 88 německá, takže bude mít 88mm dělo se zásobníkem na dvě rány, uh, alfa 220 uh, interclip 2,5 vteřiny to znamená, že během 2,5 vteřin dáte 440 damage, pokud proměníte obě a máte docela docela mi přijde, že ne úplně dlouhý reload toho zásobníku nějakých 12,5 sekundy uh, nevybaven. to znamená, že tenhle ten stroj, uh, jako bude to určitě hodně zajímavý TDčko, uh, Playstylově. playstyleově, nebo takhle, vizuálně připomíná trošku Blaze, playstyleově to bude jako úplně jako echt camper. na druhou stranu pokud se nepletu máte plně, oto, o, plně, otočnou věž, co tady, což tady půjde mimochodem i vyčíst možná z těch statistik, jestli to tu je někde, ale, ale mám za to, že má plně otočnou věž a pokud jo, tak uh, by se s ním docela jako dalo hrát i jako takový peekaboo, metko, podobně jako třeba se škorpionem. Každopádně zásobník na dvě rány 440 barst je velmi zajímavý. 7 stupňů deprese, 45 maximálka, takže to jsou takový jako docela v pohodě statistiky. A, ale počítejte s tím, že nemáte absolutně žádný armor, máte 20-10 mm. Takže budete magnet na hečka. Ale bude to zase něco trošičku novýho, bude to další zásobník, takže Xero je nadšený a tenhle ten stroj by mohl být opravdu velmi, velmi zajímavý. Další tank je tady Dreadnought, což je v podstatě Churchill Gun Carrier, a to bude Battle Pass tank za září, myslím si, že zářivý Battle Pass tank. Statisticky je to prostě úplně klasický Gun Carrier, který opět bude jako prostě všechny Battle Pass tanky, bude to plus minus víceméně to stejný z těch který akorát to vypadá o něco líp, a pokud se nepletu, tak tady je i artwork, kde potom taková takový ten skin, vám. skin na 70. úrovni Battle Passu, vám na toho Churchilla přidá tak prostě vlastně domeček. A vypadá to jako fakt zajímavě. A jako bude to rozhodně takový zajímavý mým do garáže, vy co máte. OG gun carriera, tak budete moc mít dva, když umřete v bitvě s jedním, budete moc hrát druhýho. A <laughs> jakože tenhle ten tank asi jako nikdo reálně moc rád nebude, protože nikdo nehraje genkeríra. Ačkoliv po těch buffech to je zajímavý stroj, ale mohl by být jako zajímavý i tady ten byl battle Passovej. a potom se tady dostáváme k MS1. MS1 bude přidaná jako kolektor na druhý tier, kolektorský light. Vidíte, že má opět PBR model, tady máte ty statistiky, teda, ty tady nebudu úplně asi detailně analyzovat, protože to je prostě dvojka a reálně ten tank Dobrý, dáme si s tím všichni pár bitev, uh, někdo z nás ho buď prodá, nebo prostě mu bude hnít v, gar v garáži, ale co je zajímavý, že uh, jak jsme sbírali na Vánoce, nebo kdy to bylo, když tak mě opravte v komentáři, já si nepamatuju už, kdy jsme sbírali, ale ty kamufláže pro MS1, tak podle toho, uh, jaký ten certifikát máte ve skladišti, uh, tak si budete moct claimnout uh, uh, kamufláž. Uh, co jsem pochopil, tak ta 1926 je legendárka na tu MS1, a ta Winning Way a ten Triumfant, to jsou jako prostě taky kamufláže, akorát si nejsem jistý, a to tady právě i v těch novinkách je psaný, že se zatím neví, jestli ty kamufláže budou jenom pro MS1, tady ty dvě, a nebo i pro něco ostatního, protože tady to nahoře, tím, že to je legendární kamo, tak to je legendárka, pochopitelně. Každopádně ten screen právě nasvědčuje tomu, že Teoreticky by ty, jako ty kamufláže byly jenom pro tu MS1. Každopádně to vypadá moc pěkně a ms by se teda měla dát získat podobně jako ten po, polský šestkovej středěák Pudl z nějakýho eventu. Co se týče toho eventu, tak nějaký info už můžete najít na oficiálním kanálu Wargamingu, kde už k tomu byl, byl jako teaser video, takže, takže tak, případně rozhodně sledujte, protože jakmile se dozvíme nějak víc novinek ohledně toho eventu na MSNčku, tak vás samozřejmě budu informovat videem, ať o nic nepřijdete. Dále se nám tady poprvé naskytly statistiky Myslím si, že druhý iterace testu. Desítkový polský Heviny, s tím, že polský Heviny mají přijít pravděpodobně příští peč v 8.3. A uh, 60TP se už pravděpodobně, myslím si, že dva peče testuje. Uh, máme tady pohled na statistiky, uh, vidíme tady dělo uh, 600 alfa uh, 258 pene, 330 hýte, což je pěkný, máte pěkný hýty, 530 uh, alfa, máte hečka se slabou alfou, prostě tohle to mě trošku mrzí, ale každopádně bude to teda uh, tank, který bude dát velkou alfu, uh, buffly, buffly v této tý iteraci testu, maximálku na 36 a armor turety, uh, ten armor 60 TP je hodně zajímavý, ta věž je v podstatě neprobitelná, uh, můžete mířit tady na kopulku, ale to je v podstatě jediný seriózní weak uh, tady na té věži, uh, celkově vana nebo podvozek toho si chci zepředu ze hodně trolí. Takže na ty Poláky jsem osobně hodně zvědavý. A i když jsem jako na streamech často říkal, že mě ty Poláci moc nezajímají, což je víceméně pravda, ale bude to určitě zajímavý a ten tank bude, dle mýho názoru, pokud se bude hrát správně, jako opravdu dost silný. protože to bude když to postavíte do Halldownu, tak to bude třeba podobně špatně probitelné jako IS4. Když budete zvedat dělo, případně vrtět věží, tak ten VXPO docela jako dobře schováte. Takže uh, jo, dejte mi 8 trojku. mám 6 milionů fríček, potřebuju zase uh, něco, ně, něco nového na ježdění. A pokud to nepletu, tak tohle je zatím všechno znově, který nám jsou dostupný. Uh, takže to by bylo asi všechno z tohoto videa a samozřejmě až se tady objeví dalších nebo víc novinek, nějaký další zajímavosti, které budou stát za to, abych vám to řekl, abyste o tom věděli, tak rozhodně tady můžete čekat videjko. My se mezi tím můžeme těšit na Gun Carreera, příští péč, na MS1 a na tady zajímavý prémiáky, který doufám, doufám, že se budou dát získat jako jinak než zbeden. Trošku tam pochybuju, ale... Kdo ví. Uh, třeba se VGčko smiluje a řekne si, že už bedniček byl dost. O čemž? Jak říkám fakt jako pochybu. Omlouvám se za sanitku, už se pro mě jedou, takže já to rychle ukončím. Uh, pokud se vám video líbilo, pokud jsem vám dal nějaké užitečné informace, tak rozhodně budu moc rád, když hodíte palec nahoru, budu moc rád, když uh, taky budete odbírat tenhle kanál, zapnete zvoneček, ať vám. Vždycky přijde notifikace a ti nepřijde o žádný content. Napište mi komentář, jestli jste to dali celý, který tank z těchto těch nových vás zajímá nejvíc. A samozřejmě uh, děkuji uh, Mitárcovi za skvělý zpravování a tady tý novinkový sekce. Ještě jednou, kdo chce, připojte se určitě na náš komunitní Discord, link společně se všema ostatníma linkama na social, touch, gear, good like a to najdete když tak v popisu. Takže tak, dobrý, to bylo všechno z tohoto videa, já vám děkuji, že jste koukali a uvidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte a ahoj.